Už jsme zpátky z restaurace, dal jsem si teda smažený sýr s hranolkama a Honzík si dal palačinky teda. A tady už je momentální teplo a jako jsem ráda, protože se tady vážně jako topí. A u kamen je to strašně teploučky. A možná, že za chvilku si půjdeme asi, já nevím. Co budeme dělat potom, Honzíku? Možná, že se potom půjdeme koukat na televizi. A... Mám se loupat. Ježiš. Tak tady... Proč to pušíš teď? A... Tohle bych se vám možná ozvala i zítra ráno, takže nevím to jistě. Jestli by jsem se ozvala zítra ráno. Kdyby to bylo zítra, tak bych se možná ozval s mojí kamarádkou, ale odpoledne, protože jdeme spolu nakupovat na bez... Ne, do Chomutovky, do Chomutova. A jdeme spolu nakupovat dárky na besídku, protože budeme mít ve škole, tak my si tam předáváme společně dárky, že třeba já koupím mojí kamarádce, co s ní budu. A dá mi to do ruky a ona se to prostě rozbalí a má dárek. A já takhle budu kupovat Terce, Káje a Dančo. Takže třem holkám. A tady dneska teda budu spát. Tohle byla dřív moje postel a... Co je? Nechci. Tak ho tam polož, nemám. Je. No a že tam budu spát takhle, tady. A já už, tady to byla moje dřív postel, tady to. A já jsem si na ní tak trochu zvykla tady. Takže mi to je jedno. A Honzík spí s tátou tady, na té velký. No, to ne, Honzíku tam ne, vy spíte na letišti. Na tady letišti. Tady to. To se tomu říká letiště, protože je to pro prostě. Je to, řeknu ti to takhle, je to manželská postel. Tak tohle by možná pro dnešní video bylo všechno a já bych se vám ozvala, až by jsem, možná zítra, nevím, pak uvidím, jak to stihnu a tedy. Tak, ahoj.